Přemýšlejte o tom. Ne, Reinharde, pokud bych se narodil do lepší rodiny s lepšími příležitostmi, dařilo by se mi lépe. Možná ano, možná ne. Něco vám povím. Ve Spojených státech udělali průzkum a možná tomu bylo i na jiných místech na světě. A ten průzkum se týkal lidí, kteří se stali milionáři díky loterii. A víte, k čemu došli? Nepodařilo se jim najít jediného milionáře, kterému by se dařilo lépe a jeho život by prosperoval. Ten průzkum ale proběhl před více než 12 lety. Takže nevím, jestli ty výsledky by byly dnes stejné. Ale zjistili toto. Že lidem, kteří díky loterii zbohatli, život zkrachoval a nezlepšil se. Jejich rodiny byly zničeny. Jejich život byl chaos. To je proto, Reinharde, že Bible říká, že peníze jsou kořenem všeho zla. Za prvé, Bible nikdy netvrdí, že peníze jsou kořenem všeho zla. Bible říká, že láska k penězům je kořenem veškerého zla. To, jak zacházíme s penězi, je kořenem zla, ne peníze samotné. Studujte pečlivě Ježíšova slova týkající se peněz. Nenašel jsem žádné odkazy, kde by Ježíš hovořil o penězích, ale našel jsem mnoha jeho varování ohledně toho, jak zacházet s penězi. Ježíš nám dává jasná varování ohledně toho, jak zacházet s penězi. Moje otázka tedy zní, proč lidé, kteří se najednou stali boháči díky loterii, nemají lepší život? Zdá se, že je jedna věc, které nechceme porozumět. My si myslíme, že vše závisí na vnějších okolnostech. A přitom vše má ve skutečnosti původ ve tvém srdci. Bible říká, že prameny života vychází ze srdce a tudíž nezávisí na vnějších okolnostech. A my tedy bereme různé verše, opakujeme je a myslíme si, že teď se všechno změní. Uslyšíme o nové smlouvě a dokonaném díle kříže a o tom, jak máme vše v Kristu. A řekneme si, teď budeme opakovat všechno, co nás Reinhard učí a věci budou v pořádku. Ne. Pokud se tyto věci nestanou realitou ve tvém srdci, tvůj život se nezmění. Prameny života nevychází ze čtení Bible, ale z tvého srdce. Jsou lidé, kteří znají Bibli velmi dobře a přitom v nich není žádný život. A to všechno je výsledek náboženství. Náboženští lidé se zabíjejí a zraňují a používají přitom biblické verše. Přemýšlejte o křižáckých
výpravách. Bible v jedné ruce, meč v druhé a teď pojďme zabíjet. Jakmile pochopíte, že prameny života vycházejí z našeho srdce, pak pochopíte, že nestačí jenom se naučit z paměti nějakou pravdu. Nestačí jenom opakovat nějaké pravdy. Tyto pravdy se musí nejdříve stát realitou ve tvém srdci. Co se tedy děje? U lidí, kteří přes noc bohatnou, se změní vnější okolnosti, ale ne ty vnitřní, nezmění se jejich srdce. A všechno bude vzhůru nohama. A pokud toto pochopíme, budeme daleko větší pozornost věnovat našemu srdci, než snaze vyřešit vnější okolnosti. A co se stane potom? To, co bývalo reakcí, se pro nás stane důležitou věcí. Podívejte se. Velmi často nebudete schopni změnit věci okolo vás. Občas se vám něco změnit podaří, ale v mnoha dalších oblastech života nebudete schopni okolnosti změnit. Vždy zde budou lidi, kteří vás nesnáší nebo nemají rádi. Proč se tím vůbec trápíte? Pomyslete si, kolik je lidí, kteří se toto snaží vyřešit zvnějšku. Chci, aby mě všichni měli rádi. To je nebezpečné. Ježíš řekl, běda vám, když o vás všichni dobře hovoří. Je nebezpečné si myslet, že když mě všichni budou mít rádi, život bude dobrý. Takoví lidé věnují celý život svou energii tomu, že mění své okolnosti. Neustále jsou frustrovaní. Vždy jsou jako ten osel, který se snaží dosáhnout na mrkev, kterou má před nosem. Eles têm uma expressão assim que eles colocam, eles penduram uma espécie de cenoura ou uma comida diante do jumento e você faz ele se mover assim. Ele fala, a pessoa que vive dessa forma, tentando buscar essa aceitação sempre, é como esse jumento que está sempre correndo atrás dessa comida que nunca vai conseguir chegar. You know? Now I'm gonna get it. Now I'm gonna get it. Agora eu vou conseguir. Agora eu vou chegar lá. But he doesn't realize that as he moves, the carrot moves too. A přitom si neuvědomuje, že jakmile se pohne, pohne se i mrkev. Cenoura, aquele alimento diante dele também se move. So nothing ever changes. Některé věci se nikdy nezmění. Jakmile to pochopíte, změní se váš život. Z jakého důvodu? Protože já mám moc vybrat si, jak budu reagovat na okolnosti. Ale mnohokrát nemám moc změnit okolnosti samotné. Reakce na okolnosti závisí na mém rozhodnutí a na mém srdci. Apoštol Pavel byl toho úžasným příkladem. Pavel čelil mnoha negativním okolnostem. Mnohokrát jej vyhnali z města, byl kamenovan, ztroskotal. Hrozilo mu nebezpečí od lupičů. A přesto nikde v jeho službě nenacházíme, že okolnosti by byly problémem, kterému čelí.
Ve skutečnosti jeho porozumění v srdci bylo tak hluboké, že dokázal využít každé okolnosti bez ohledu na to, jak komplikovaná byla. To je skutečný vítězný život. To, že potřebujeme dobré okolnosti k dobrému životu, je lež. Pravdou je, že potřebuješ mít dobré srdce k dobrému životu. Zopakuj to ještě jednou. Je lež, že k dobrému životu potřebujeme dobré okolnosti. Pravdou je, že potřebujeme dobré srdce, abychom mohli žít dobrý život. Jakmile to pochopíme, tak už se nebudu zaměřovat na měnění svých okolností. Budu se zaměřovat na to, aby mé srdce zůstalo v pořádku. Tolik lidí si myslí, že když se vezmou dobrého partnera, budou mít šťastné manželství. Takové manželství ale obvykle končí zklamáním. Protože to, jak dobré tvé manželství je, nesouvisí s tvým partnerem, ale s tvým srdcem. Pokud mé srdce je v pořádku, tak mé srdce stvoří mou realitu. Pokud budu věřit správným věcem, ty správné věci se budou dít. Je špatné věřit tomu, že okolnosti určují můj úspěch a mou budoucnost. Mé srdce tvoří mou budoucnost. To, čemu mé srdce skutečně věří, to se mi skutečně stane. Vaše tělo, váš duch a vaše srdce dohromady fungují v dokonalé jednotě. Tento výrok mate mnoho lidí. Reinharde, proč říká, že mé tělo, mé srdce a můj duch pracují dohromady? Já jsem myslel, že srdce je součástí mého těla. A je to pravda. Ale i když je součástí tvého těla, má život samo o sobě. Věděli jste to? Podívejte. Potřebuje srdce příkaz od mozku, aby pracovalo? Ano, Reinharde. Mozek říká srdci, aby pumpovalo krev. Mám ale otázku. Proč srdce bije a funguje ještě dříve, než se vytvoří mozek? Proč je srdce prvním orgánem v embryu ještě dříve, než se vytvoří mozek, který může dávat pokyny? Proč? Já chápu, že srdce je součástí těla, ale chci mu přisoudit jeho vlastní život, protože to potvrdila věda a říká to i Bible. Když tedy říkám, že srdce, tělo i duch pracují dohromady, nemíním tím, že by srdce nebylo součástí těla. Míním tím, že je to samostatný zdroj života. Podívejte se, srdce, duch, tělo, mé vlastní rozhodnutí, to všechno funguje dohromady. Ale tím vrchním velitelem je tvé srdce, ne tvůj duch. Pokud bychom byli schopni to opravdu uchopit,
nós passaríamos Trávili bychom muito mnohem mais více tempo času nápravou resolvendo, svého buscando srdce.